Dost možná právě sledujete další legendární moment na mém YouTubeovém kanále, protože čtete správně. Tady tohleto je první díl nový Minecraft Survival série. Nebudu to kecávat, dáme tady Create New World. MCLP. Druhá série, yes, OK, Game Mode Survival, Difficulty Normal, LOG is off, Game Lose žádný tam zadávat nebudeme, Create New World, ty kráso, lidi tohle už jsem nedělal fakt hodně dlouho a hlavně s tím pocitem, že bych tady tu sérii chtěl točit poměrně dlouho. Oh yes, OK, máme tady nějaký stromy, to není vůbec špatný. Ale každopádně, než se pustíme do klasického hraní, tak jste určitě pochopili, že tady to nebude standardní survival série, protože na tady té sérii se hodně budete podílet právě vy. Vy totiž budete v každém díle určovat, co smím nebo nesmím dělat. Vždycky mi dáte jedno zásadní pravidlo, který v tom daném díle budu muset dodržovat. Takže do příštího dílu mi můžete třeba zakázat skákat, nebo jíst, nebo já nevím, těžit sekirkou, nebo používat diamantový nástroje. Prostě cokoliv vás napadne, jakýkoliv pravidlo, tak můžete zadat. A já si do příštího dílu nějaký vyberu no a to budu celý ten díl dodržovat. Každopádně, jdeme už na to, kámo. Potřebujeme nějaký dřevo, já si myslím, že to všichni chápete. A kdyby ne, tak to ještě dovysvětlím. Myslím si, že to bude zajímavý, protože to je sice koncept Minecraft, ale něco. Ale bude to pořád na jedné mapě, bude to v survival jako světě. Budu se pořád snažit budovat co nejvíc věcí, pořád se snažit posouvat, ale budu tady mít od vás nové výzvy a nové pravidla a myslím si, že by to tomu mohlo dát takovou jako trošku šťávu. A v nejhorším se vám to nebude líbit, nebo se to nepovede, nebo to to nebude dobrý, nebo já nevím co, a prostě to nějak prostě ukončíme, nebo něco, ale já věřím, že se vám to líbit bude. Doufám, že tady nasypete nějakou raketu lajků a že to bude taková jako symbioza. A věřím, že vymyslíte fakt důstý věci, které třeba nebudu smět, a nebo naopak budu muset dělat. Takže dneska si to musím užít, protože dneska je první a poslední díl, ve kterém nemám pravidla, kámo. Já si myslím, že dřeva už bych měl dost, takže si tady něco trošku vyrobíme. Uděláme si určitě kraftáček, uděláme si stoprocentně standardně nějaký styky a uděláme si krumpáč, kámo. To je, to je rozhodně věc, kterou potřebujeme velmi nutně. Ukaž, tady máme dokonce díru do země. A rovnou si tady načutnu nějaký šutry. O, oh, nice, kámo. <laughs> Zase zpátky ve hře. Minecraft single player, vanilla, kámo. Survival, hej, tohle bude hustý. Já si tady rovnou udělám už totiž tady ten kamenný krumpáč, ať to trošku zrychlíme tu těžbu. Rovnou bych se mohl mrknout, jestli není něco tady zajímavého, třeba nějaký. Wow, oh, wow, oh, wow. Oh. OK, dobře. Tohle není vůbec špatný, že tady máme hned uhlí, to je parádička. A tady to vypadá, že to je docela čistý. A že tady žádný jako nemilý překvapení nečeká. A není tady náhodou nějaký železo rovnou, že bych to jako odpálil úplně takhle, kámo, tady je nějaká velká jeskyně. A tamhle už je zombík. Ne, ne, ne. Ne, ne, tohle to v prvním díle rozhodně dělat nebudu. Takže já si tady pěkně natěžím to uhlí. Já si myslím, že tohle mi prozatím stačí, že víc toho jako nepotřebu. Máme tady nějaký šutr, to by mělo být taky v pohodě. Uděláme si standardně ještě meč a uděláme si standardně ještě sekirku a to by mělo být v pohodě. Možná bych si rovnou mohl udělat i lopatu, ať jako nežeru. A rovnou si uděláme aspoň nějaký torčky, ať máme. Tak, to si myslím, že je dobrý. Takže se jdeme podívat, co nás tady čeká. Vydal bych se nám na tím směrem. O, oh, tady máme hned ovci. To je úplně ideální začátek, kámo ovce. Dobrý den, paní ovce. Umři paní ovce, díky. A ah, tamhle vidím prasata. Dobrá. Dobrá, dobrá. Začátek máme v pohodičce. Prasátka se stoprocentně hoděj. OK, zvládnu tohle přeskočit. Hu. OK, zvládnu. Ale tohle to nevypadá vůbec špatně. Tady máme další uhlí, tamhle máme uhlí, uhlí. Podívám se ještě, jestli tady není někde nějaký železo dole. Tamhle máme měď a jinak nic jako zajímavého relativně, ale to zajímavé je tady. Tady máme jednu ovci ještě a tady máme druhou ovci, a dokonce tady máme i osla. Potřebuju každopádně ještě jednu stejně barevnou ovci, a nebo tu ovci, kterou máme, tak nějak nabarvit. Ale to mi neříkejte, že tady nenajdu ještě jednu bílou ovci. Pojďme si tady natěžit ještě trošku kamene a udělat si nějaký jídlo, protože aktuálně jsem s tím jídlem hodně na štíru. Jdeme zpátky do našeho sídla, uděláme si tady pec a něco si opečem. Tak, jednu pec, prosím, tady díky. Šup, osm, akorát krásná práce, tak si tady takhle opečem. Krávy zatím necháme bejt a já potřebuji teď najít nutně tu ovci. Pojď, kámo, jeden skeleton. Pojď, toho dáme. To dáme, pojď a budeme z něj mít bílý barvivo. Yes. Yes, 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 tohle potřebuju, kámo. Tohle je přesně věc, kterou potřebuju. Myslím si, že si dokážu udělat bílý barvivo, pokud neříkám úplnou kravinu. Tamhle bílá ovce. Tak je to vyřešený, dobrý. Našli jsme bílou ovci. Dost možná se tady teď spawnula, teda mimochodem, ale to nic nemění na tom, že konečně máme tři bílé vlny a můžeme si udělat postel. Tak ukaž, kámo, bílá postel, klasika, dobrý den. Tak pojďme spinkat. Krása. Nice. První noc máme za sebou. Tady to máme krásně vypečený a já si myslím, že je příhodný okamžik na to podívat se trošku dál. Já si tady dokonce vyrobím nějakou čestku a udělám si tady takový základní tábořiště, který tady nechám a podíváme se na nějakou výpravu tady okolo. Já bych se chtěl podívat na nějaký vyvýšený místo, jestli třeba tady není něco zajímavého někde poblíž. Wow. OK. Jeskyně tady jsou, očividně. Teoreticky bychom se mohli ubytovat tamhle nahoře na tom kopci, to by taky nebylo špatný. No, vyřešíme to jednoduše, že jo. Options, video settings, render distance, drc 32. OK, tamhle máme houbový biom. Tamhle nahoře mě to láká, jako taková vyvýšená plošina kdyby se dal dobře stavit. Máme tady blízko tady k těm druhům stromům, tady k březovým, tamhle k těm vysokým. Ty krásy tady je brutální množství bajomů na jednom místě. Tamhle vidím dokonce zlato nebo železo, to je železo podle mě. A k tomuhle železu já bych se možná byl schopný i dostat. OK, tohle není vůbec špatný začátek, lidi, tohle není vůbec špatný. Máme tady sice jenom dvě železa, ale tak na nějaký třeba mečík. By to nebylo špatné, anebo si prostě počkáme, a uděláme si standardně e, klasicky nejnutnější nástroj do začátku, a to je krumpáč. I to dobrý, tady máme další krávy. Jsme tady nahoře, a tady to vypadá pěkně, počkej, ukaž to. Stromy tady jsou, moment, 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 tohle vypadá hodně zajímavě. Hej, kdyby tady byla nějaká voda teď. Tady to zaplnit vodou, udělat si tady úplně nějaký hustý jezírko. OK, tohle asi vodou nezaplníme. Dobře, ale tohle není vůbec špatný. Tady v tom vidím potenciál, jako, tady v tom vidím potenciál, nelíbí se mi teda tady ta tráva. Ale jinak, kdybychom bydleli, kámo, tady v tom údolí. Hej, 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 to vypadá tady dole, mimochodem. Tohle je brutální. Tamhle vidím nějaký ty krápníky, nebo jak se tomu nadává teďkon. Hmm, minimálně dobrý zdroj jako materiálu tady je. Se podívám ještě kousek dál, jak to vypadá tady. Mně se trošku nelíbí tady ta oblast, jak to má takovou tu hnusnou trávu takovou tu vyblitou prostě trávu díky tady tomu biomu. Mě by se líbila taková ta klasická prostě tráva, ta zelená. Je teda super, že to tady je rovný, že tady nepotřebuji úplně řešit nějaký srovnávání terénu nebo tak. Hmm, tady už to začíná být lepší, tady už se mi ta barva líbí daleko víc. Kámo vesnice. Wow, a ta vesnice vypadá dobře. Jdem se tam mrknout. Tohle možná vypadá jako náš budoucí domov. Nemusíme nikam tahnout vesničany, to je jako fajn. Líbí se mi, že je tady ten kopec, můžeme tam vymyslet nějaký design na tom kopci nebo tak. Tamhle v pozadí vidím něco fakt moc... Wow, OK. OK, dámy a pánové, to údolíčko. Tady tady máme zásoby lávy. Dobrý, v pohodě. To tady nic z toho nechytne. Máme tady i nějaký koně. To je taky paráda. Krávy tady jsou. O, tady máme lidový bajov, kámo. Hej, počkej, počkej. Můžu mít takovýhle štěstí zase. Nikdy mi to zase nikdo neuvěří, tohle. Ježíš, tady je úplně všechno, kámo. Tady je úplně všechno. Tady je prostě, tady to je ideální spot. Jediný, co mi tady chybí, ještě, k úplné dokonalosti, by byla nějaká džungle a samozřejmě taky nějaký písek, nějaká zásobárna písku, ale zase... Jako už takhle si myslím, že je to fakt hodně pěkný. Půjdeme se tady vyspat, mrkneme se na nějaký loot. OK, máme tady nějaký chleby. Brambory, ty já si tady možná nechám, kdybych náhodou umřel. Jdeme to tady trošku jako proběhnout. Ty je dobrý, že nemusíme pospíchat zpátky, protože tady nějakou volnou postel určitě najdeme. Co hoši? Kaš, o, oh, emeraldík, jasně, dobrý, v pořádku. Jabka saplingy, v pohodě, tady máme brutální nálož tady těch hejbejlů, což je taky fajn, kámo, mega se mi to tady líbí. <laughs> Jakože extrémně, počkej, máš tady postel, krávo? Ne, dobře. Tak já vlezu tady k vám, hoši. Nebude to vadit? Nebude to vadit, chlapci, ještě nemůžu, dobře, počkáme si. Vylez, kámo, potřebuji si lehnout já. Díky, díky. Dobrý den, dobré ráno, jdeme tady ještě projít. Já se chci podívat ještě námhle nahoru. Jestli náhodou třeba někde tady poblíž, ještě není něco ještě lepšího, i když tomu moc nevěřím. Takže co máme tady. OK, tohle si můžeme navlít na sebe. V pořádku taky. Co je tady? Dobrý večer. OK, dvě prázdné postele. To by mohl být můj baráček možná tohle. Dobře jdem se mrknout nahoru. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Jak to tady vypadá? Tady by mohlo něco být. Ne? Ne, není tady nic. OK, dobře, nemáš tady nic, kámo. V pořádku a ty tady taky nebudeš mít nic. Dobře, chápu. Hmm. Tamhle vidím nějakou zásobárnu písku. To by nemuselo být špatný. To by nám mohlo stačit. Možná bych se tam mohl vypravit na loďce, ještě tady poblíž. Ale i tak si myslím, že tady ten prostor je fakt jako ideální. Sa i s teď máme docela dobrou zkušenost. Tamhle máme nějaký ten les. Tamhle vidím zase nějakou trhlinu. Ještě. Jakože nevypadá to tady vůbec zle. Tu vesnici si můžeme krásně obydlit. Máme tady všude blízko jako uh, zdroje všeho, co potřebuju. Každopádně jdu se vypravit na tu loď a jdeme se podívat ještě tamhle na moře, co tam najdeme. Já bych se mohl najíst, i když teda nehraju na hardcore mode, což jste si určitě všimli. Je to z toho důvodu, že to nechci jako úplně hrotit. Si dát prostě jakou standardní survival let's play sérii, ve které budeme ideálně pokračovat nějak dlouho. A jsem fakt zvědavý na ty vaše pravidla, které mi tady zadáte, protože uh, trošku se bojím toho, že jste většinou hodně škodolibí a že vymýšlíte docela jako zajímavé věci, tak jsem na to fakt extrémně zvědavý, co vás jako napadne a co budeme v příštím díle plnit za úkol, nebo respektive co budeme mít za zákaz, nebo naopak za příkaz, nebo tak. Napište to rozhodně dolů do komentářů a taky tam nezapomeňte dát případně like, anebo odběr, pokud ještě nemáte. Já se tady natěžím jenom nějaký to dřevo, udělám si loďku a jdeme na tu výpravu. Jako je super, že mám v ruce sekirku a těžím to ručně, to je jako chytrý, Pedro, to je opravdu chytrý. To je vidět, tak se chytrý prostě. <laughs> Hele, tady dáme kravťák, Dvě lodě tady udělám, kdyby náhodou prostě tohle si vezmu. A jdem. Tady někde byl ten písek. Dobrý, dobrý, OK. Ten písek by mohl stačit zatím. Ale jako není to žádná velká zásobárna písku. Tohle to jako vytěžím relativně rychle. Hej, hej, není tady to podvodní chrám, že ne? Že to není podvodní chrám, kámo. Jakože my už nemusíme opravdu ale přemýšlet, jo, tady nad tím. Že tady, dámy a pánové, máme hned podvodní chrám. Já jsem tady doslova věl, A tady máme podvodní chrám. Jako řekněte mi, že existuje jako nějaký zásoby písku, tady máme a řekněte mi, že existuje ideálnější místo na to se zabydlet, kámo, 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 já už tomu nomé nerozumím, tak teď už Přestám, absolutně, absolutně všemu rozumět, tamhle máme, kámo, tamhle máme houbový bajon. Já jsem tak rád, že jsem to generoval s váma ten svět, že vy jste viděli, že jsem tam nic nenakliknul, jsem dal create new world a prostě jsem se někde spawnul, ale tohle je jako nesmyslné, hej lidi, tohle je jako nesmysl, upřímně. My tady máme úplně všechno, kámo, ale tady máme nějaký kelpy, tak já je rovnou vezmu a já se tady totiž chci přiblížit tomu svýmu starýmu umístění, který je podle mě někde tady. A tamhle máme uh, vrak lodi. Což by jako bylo fajn, ale s první chci vrátit pro ty věci, které jsem tady nechal. Úplně, absolutně, bezvýhradně jediná věc, která mi chybí k tomu, aby tady to byl naprosto dokonalý ideální spot je, aby tady někde poblíž byl Stronghold, což nebude, protože podle mě on se nemůže nacházet uh, v blízkosti spawnu, tam, kde se spawnete na začátku, myslím si, že se generuje až někde třeba tisíc bloků dál. To se nedá nic dělat, to je věc, se kterou bohužel uh, počítám, ale není to pro mě takový problém. Spíše pro mě nechci to úplně pojmenovat problém, ale taková trošku jako věc k zamyšlení ještě ten písek. Na druhou stranu fakt pro většinu věcí si můžeme v klidu jako dojet, dojet nebo dojít potom nedrem nějakým urychlovákem v nedru, nějakým nedrmetrem, takže to bych taky nebral jako nějakou věc, kvůli který bych se na tom místě neměl zabydlet, protože jinak ve všech ostatních ohledech mi přijde ideální, že si přiděláme nějaký jídlo, když už jsem tady. Dobrý paní krávo, dobrý. Rovnou se tady vyspím, protože zapadá slunce. Yes, krása. Tak, jdeme to pobalit a jdeme se podívat ještě do okolí. Ukaž to tady. A už nepotřebuju, jídla mám dost. Mám tady u sebe 19 ještě chleba. Mám tady ještě nějaký to prasečí, respektive vepřové maso. A mám u sebe ještě navíc tady nějaký uh, tady ovčí maso prostě. A tady mám nějaký ještě hovězí maso. Tak, nějaký stejky, to by mohlo stačit na nějakou dobu. Tady někde mám hlavně loď. Jest, tady mám loď. A jdeme se ještě mrknout přes oceán trošku tady. Tamhle na druhou stranu. Kež by tam byl nějaký písek, to by bylo skvělý. Tamhle vidím další zatopený chrám, takže tady máme v blízkosti fakt dva jedeny je tady a jeden je tamhle někde vpravo, takže to je taky fajn. Já jsem tady hned kousek vedle toho našeho houbového bajomu a našel jsem tady další zásobárnu písku. Není to teda úplně jako poušť, ale není to taky špatný mít to tady. Tady jsem našel další ten potopený chrám, což znamená, že tady máme fakt jako v malý blízkosti tři tady ty chrámy, což si myslím, že je fakt jako super. A já věřím v to, že tady někdy zatím, podle mě, bude nějaká poušť. To není možné, aby tady nebyla poušť. Pout jsem nenašel a našel jsem tady ten biom s těma velkýma stromama s těma velkýma smrkama, což taky není úplně špatný. Já si jako říkám, že na ty poušti a stolik jako nemusím bazírovat. Mně by se to fakt jako líbilo, kdybych tu poušť měl, protože ten písek se může hodit k mnoha věcem, ať už k výrobě TNTček nebo podobných věcí, takže jako chtěl bych velký zásoby písku, ale jako není to věc, která je nutná, aby byla poblíž nějak vašeho jako sídla, takže Jo, já to tady chci pořádně projít, chci si fakt rozmyslet, což už jste asi pochopili, jestli to místo, kde se jako usadím, je jako dobrý. A chci to fakt jako proskoumat, než si řeknu, OK, tady zůstaneme, tady to je fajn, tady budeme bydlet už jako v podstatě na furt. A proto vlastně tady takhle se jako chodím po okolí a hledám to všechno možné a nemožné, co tady je a není. Tady máme keříčky dokonce, takhle, nice, to rovnou můžeme tady vzít nějaký plody. Díky moc, sweet berries, díky moc. Au, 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 dobrý, v pohodě, tak tohle takhle naberu, paráda, jo, tohle se taky hodí a vím, že to je tady prostě poblíž, Ta se taky to tady nevypadá špatně, ale v tom lese prostě, tamhle to kapradí vysoký, jako tady takhle u toho jezera udělat si nějakou tu kabinu jako in the woods prostě, prostě takový srub u jezera. U lesního jezera Horskýho, tyhle tohle není vůbec špatný, to vypadá moc hezky tady. Jako tohle mě fakt okouzlilo tady to místo upřímně. Hmm, to je na zvážení taky. Tady to místo si musím pamatovat, počkej, já tady radši vyscreenu. Tak tady to máte, ty souřadnice, radši screen, paráda. Ho, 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 ho! požár kámo, požár, ale v pohodě není to někde poblíž něčeho, kde bych chtěl zůstat, takže to nebudu úplně řešit. Já jsem se tady dostal na vršek tady tý hory jedný. A chci se tady ještě porozlídnout. Myslím si, že už se trošku vracím zpátky k té vesnici, kde bych se chtěl jako asi ubytovat. Ale chci to tady ještě pro jistotku jako projít a podívat se ještě tady po okolí. Tak. Tohle upřímně nevypadá vůbec špatně. Tamhle podle mě už máme někde tu naší vesnici. Ta bude někde tamhle. Tamhle dokonce vidím, že už začíná ten bajon, který potřebuji. Ale já se chci jít ještě podívat. Kámo medvěd? Sežere mě nebo mě nesežere? Dámy a pánové. Polární medvěd. Bude na mě naštvaný, nebo na mě nebude naštvaný? No, já se ho trošku bojím. No, dobře, nechám ho být. Co pak to tady máme dole? Tady to vypadá jako nějaký portálek zrujnovaný. Ukaž to. Ukaž to tady je. Rychle se tady mrkneme jenom. Dobře, OK, nějaký obsidian, jako můžu to všechno pozbírat, takhle rychle. Ale asi mi to tam všechno nevejde a hlavně, abych se tady jako neutopil úplně. Očkej. Co tam bylo ještě zajímavý? Jdeme tam ještě jednou skočit. To zlato, že jo, by tady někde mělo být, ale to já než vytěžím. Tak tohle si nasadím a vezmu si tady ten flint. Yes. To je ončo. Nasedem zpátky do svojí loďky. Já jsem se totiž rozhodnul, že ještě zkusím vyrazit tady po moři. Mně se tam ten bajom, jak jsem šel, nelíbil. Ten byl moc studený a myslím si, že ta poušť by se spíš nacházela v nějakým teplejším kámo. Počkej, to není poušť, to už je škoda, ale tohle. Ale jo, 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 Tady by to mohlo být, tady to je rozhodně lepší. Každopádně jsou tady další zásoby. Okej, okay, tohle bych mohl ještě vzít takhle. No a vlastně to tady vůbec nevypadá taky jako nějaký vošklivý místo k bydlení. Tamhle vidím zase další biom, který by byl jako zajímavý. Jsme relativně daleko od spawnu, což znamená, že by tady teoreticky mohl být někde poblíž Stronghold, což by vůbec nebylo špatný. To údolíčko tady vypadá brutálně. Tamhle vidím včely zase. Mm, tohle bude hodně těžký. Jdem se mrknout tamhle nahoru, tam by to mohlo být zajímavý. Každopádně tady máme další druh dřeva, to je jako fajn. Je to tady už trošku dál od té vesnice, což znamená, není to už úplně jako docházková vzdálenost. Já se s vámi podívám, jak jsem daleko. Minus 2953. No, to už není úplně blízko, ale minimálně se blížíme do nějakých suších oblastí, jak už napovídá i tady ten akáciový lesík nebo ten bajam, kde rostou ty akácie. A doufám, doufám, že vlezem nahoru a třeba uvidíme poušť. To by bylo. O, o, o ne, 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 tak to není poušť. Tamhle vidím další vesnici, což vůbec není špatný, a jdeme se tam rovnou podívat. Rozhodně je teda tohle menší vesnice, rozhodně není tak hezky koncipovaná a nepřijde mi ani tak hezká jako na první pohled. Můžu tady něco případně vylútit, nemusím teda teď, ale někdy do budoucna se můžu přijít. Tady máme nějaký ty speciálnější bloky, které by se možná mohly hodit. Máme tady nějaký chlebík, to vezmu, flower poty asi úplně nepotřebuju brát. OK, sedlo, kámo. Tak sedlo je mega dobrý, že jo? Ty akácie si rovnou taky můžu vzít, to tady nechám bejt. A sedlo si stoprocentně vezmu. Pírko asi teď úplně nebudu potřebovat, dobrý, tak lens. Abych možná vzal tohle sebou, Tohle nebudu potřebovat tak nutně. Díky moc, kamaráde Brewings, ten se rozhodně hodí. Já jsem tady někde viděl koně, podle mě. Někde tady poblíž. To bych si mohl ochočit, když mám to sedlo, abych to tady proskomával trošku rychleji, to by nebylo vůbec špatný. večky. tady někde byly koně, podle mě. Koně to sice nejsou, ale i ty dýně by se mohly hodit, co nebudu rozhodně potřebovat teď u sebe, jako nutně. Nepotřebuju asi jako hlínu, stoprocentně ne. A vezmu si tady pár těch dýní, jenom aby jsme to případně mohli zasadit. Tak to by mohlo stačit, ale hlavně potřebu toho koně. Paráda, kámo, tři koně, můžeme si rovnou vybrat. Vybereme prostě a jednoduše podle počtu srdíček. Víc asi jako tady nebudu teďko řešit, počkej, vyhodím tohle. Tak tohle dáme, počkej, takhle. Takhle pryč, tak dobrý den pane koni, ty se mi líbíš, ten je pěkný. Ale máš málo srdcí. Pojď ty. OK, ty už seš na tom líp, a co ty? Ty seš na tom úplně nejlíp, kamaráde. Sice se mi jako líbíš úplně nejmíň, ale to nevadí. Musíme tě ochočit. Nice. Best friends forever. Parádní práce, ukaž. Víc nebudu řešit, kamaráde. Jdeme na to. Jdeme na to, běžíme. Tady někde prostě musíme něco najít. To není špatný, neskáče blbě, jede docela rychle, má dobrý srdce, není to špatný kůň. Klasicky se jdeme podívat na vyvýšený místo, uvidíme, jestli tady odsaď něco uvidíme. A, oh, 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 oh. opatrně, opatrně. OK, tady máme oceán. Ale je to ten teplejší oceán, což znamená, že tady... Jo, kámo, tamhle jsou korálový útesy. A kámo, tady je poušť. A tady je mesa... Kámo, tady je kus mesa biomu normálně. Tak to... A tamhle je další vesnice, tak já už nevím. Já už nevím, prostě, já teďko reálně nevím, kde se mám ubytovat. Jestli se mám ubytovat tady. Tady máme dvě vesnice u sebe. Máme tady taky úplně všechno. Tamhle máme vesnici, tamhle máme druhou. Nebo je to vesnice, je to čas, je to vesnice. Máme tady mesabajom, máme tady lamy, máme tady prasata, krávy, koně, máme tady prostě všechno. Máme tady písek, máme tady, no všechno úplně tady máme prostě. Já kámo nevím. Chů, ty brdě, mám fakt dilema. Jako, ale zase na druhou stranu se mi tady to místo nelíbí tolik. Nelíbí se mi tolik jako tamto. A tamhle máme, ale kámo, tamhle máme tu. Tam máme džungly. A tady máme, tady máme melouny. Já lidi si myslím, že je rozhodnuto. Dost pravděpodobně si ubytujeme tady prostě. Sice to není tak hezký místo podle mě jako tamto, ale myslím si, že tady to místo je mnohonásobně lepší, jako co se týče polohy. Máme tady fakt ten písek blízko. Věřím v to, že by tady mohl být blíž i ten Stronghold nebo tak. Uvidíme to, proskoumáme až do budoucna. Máme tady hlavně i tu džungli, která by se taky mohla hodit. Máme tady prostě všechny důležité balmy. Zase na druhou stranu tam byl ten, ten chrám podvodní, no. Ten by tady taky jako byl dobrý třeba, no. Jako rozhodně nebude jednoduchý teďko vybrat správný místo k životu. Myslím si, že to nebude vůbec jednoduchý a rozhodně na to neexistuje nějaká základní poučka. Myslím si, že obě ty místa jsou jako pěkný. Tady je toho taky hodně. Myslím si, že jsou jako propojený relativně dobře, což znamená, že Vlastně žádným tím místem podle mě neuděláme chybu. Já si určitě nechám od vás poradit dolů v komentářích. Rozhodně mi napište nějaký pravidlo, který chcete, abych dodržoval v příštím díle, nebo nějaký zákaz. Je to na vás pro dnešek, to ale bude všechno. Já doufám, že vás tady ta první epizoda nové série bavila. Doufám, že dáte nějaký lajky a že budou dobrý hlasy. Já moc se těším na další díla. Doufám, že vy taky. Mějte se fajn. Díky moc ještě jednou. No a vidíme se třeba u dalšího dílu. Ciao.